Turnaj Strýpal Hus se koná v České Třebové od roku 1995. Současný pořadatel turnaje Marek Treitner dokázal během let vytvořit skutečně velký turnaj, kde se sice nelítostně bojuje o každý míč a každý koš, ale kde současně vládne kamarádství, dobrá nálada, kde jsou zdařilé doprovodné akce a daří se rozvíjet i charitativní rozměr turnaje. To ocenili při zahájení i hosté, starostka Magdalena Peterková a hejtman Martin Netolický. Dovolte, abych vás krátce pozdravila a přivítala ve vedení města České Třebové. Určitě nebudu přehánět, že řeknu, že je mi opravdu ctí mít záštitu nad takovým turnajem, jaký je právě tento. Je to prakticky letos opravdu jeden z mála turnajů, který se hraje, proto jsem rád, že se účastníte právě tady v České Třebové. V podstatě celá řada soutěže, prakticky všechny soutěže, nemohly být dohrány, takže doufám, že to je taková alespoň malá náhrada za to, že ten sportovní svět letos dostal velkou ránu. Turnaj má tradičně své patrony. Letos jimi byly dvě velké známé osobnosti, komentátoři sportovního kanálu České televize Barbora Černošková a Jiří Kalemba. Dobře, děkuji, máme všichni, ahoj. Já jsem to považoval za pohodlnou čest, že mi Marek zavolal někdy před pár měsícema, jestli bych se nestal patronem tohoto turnaje. Já říkám super, volný víkend. Budu tady chodit mezi váma, pokyvovat jako patron, občas si dám pivko, ale před dvěma dníma mi to jako strašně stížil. Ahoj, hezké dopoledne taky ode mě. Já jsem moc ráda, že jsem tady a že mi Marek před dvěma dníma, jak si řekl, nebylo, abych hrála já, volal manželovi, který naštěstí se mu neměl boty, protože když jsme viděli Karla Šerplíka, tak jsem pochopila, že to tady nebude taková sranda, jak Marek tvrdil. Ani letos v úvodu turnaje nechybilo společné fotografování všech účastníků s pořadateli i hosty. Na šesti strýpalových kurtech pak bojovalo o vystavené poháry a další umístění ve skupinách 36 týmů mužů, 12 týmů žen a také 5 týmů dorostenecké kategorie U15. Hrálo se opět podle osvědčeného systému s vlastními míči a bez rozhodčích. Celý turnaj byl tak striktně založen na hře fair play všech účastníků. Letos probíhaly individuální soutěže a exhibice ve smečování, střelbě trojek a dosažení nejkurióznějšího koše. Umělý povrch na zimním stadionu všem vyhovoval, na všech kurtech byly prakticky stejné podmínky. Vzhledem k tragickému úmrtí basketbalové legendy Kobeho Bryanta se pořadatelé rozhodli věnovat letošní ročník právě jemu. Proto se konal Strýpal Hus číslo 24 s podtitulem Pocta Kobemu Bryantovi. Letos se tak místo 23. ročníku uskutečnil ročník 24. a za rok to bude obráceně. Pořadatele k tomu vedl záměr šířit Kobeho odkaz, který ovlivnil nebo může ovlivnit jakékoliv naší aktivitě každého z nás. Kobe Bryant dalece přesáhl hranice basketbalu. Já jsem moc ráda, že jsem mohla udělit záštitu nad turnajem, kterým
tento turnaj právě je. A moje velké poděkování patří Marku Treitnerovi, který je hlavním organizátorem, protože to je člověk, který dokázal jednak skloubit sportovní zápolení svým způsobem i zábavu, a výsledkem této akce je i charitativní pomoc. Za tomu patří opravdu velké poděkování. Já doufám, že všichni oceňujete, že je to v barvách turnaje. A ať to jenom přibývá, tak dobré poznání. Je vidět, že zimní stadion v České Třebové může sloužit nejenom hokeji a těmto sportům, které jsou v zimní sezóně, ale právě i v letní sezóně, a streetball, který standardně býval nejprve na parnické škole a potom u gymnázia, tak se sem mohl přestěhovat. Myslím, že loňský ročník ukázal, že tyto prostory jsou opravdu vhodné, a proto jsem rád, že organizátoři, byť nepřízeň počasí už byla v předpovědi, tak zvolili právě tento prostor, protože se osvědčil a myslím, že je velmi dobrý. I letošní turnaj byl opět spojen s dětským sportovním dnem, s různými aktivitami, soutěžemi a atrakcemi. Dařilo se to i pod střechou zimního stadionu. V letošním roce organizátoři opět spolupracovali s neziskovou organizací Každý, kdož pomáhá, na charitativní akci určené na pomoc handicapované osobě.